Tvůj salát. Starter. Jeď, Petro, pojď! Ještě vezmi. Nepřidá. Škoda. To už je vycukaná. Podejči. Střede. Au, kurňa, au. Tu prčic. Běž tam pro ní. Dobrý, Že ona mě nakopla ještě, víš? Ne, ona Jo. Jo, nakopla jí. Kopla do nohou. Ale dobrý stojí. Je tam. Po druhý teďka tady je a zase. Že tady tohle ní. Ne, ona ji sejmula. Že já by viděla. Škoda. Dobrý, jsem tam nadechal a zvedla si mezi tím, že jo? Tak je to dobrý. Ale to by vypadalo dost blbě z dálky, jak tam do sebe napálili. Kopla není. Má vždycky takovou smlouvu ta Peťa, jo? Mám nic tady kotnic. Nějaký vrtlaň, jo? Tak holky, pojďte. Martino.